ty se dozvíš takových věcí už navždy. To bude těžký. Už si potřebuji to pivo. Protože já když se snažím, tak to jde. Já hrozně prskám. Psát prodejní texty nás nikdo ve škole neučil. Ale prodat sebe, svůj biznis a své myšlenky dnes přitom potřebuje každý. Vsadím se, že i ty. Copy Masterclass tě během 2 měsíců naučí základní principy copywritingu a psychologie prodeje. Dozvíš se, jak vytvořit přesvědčivý text pro web, newsletter nebo blogový článek. A ukážu ti, jak a kde u toho využiješ AI nástroje. Tvoje texty pak budou jasnější, srozumitelnější a hlavně budeš mít už navždy jednoduchý a praktický návod, jak prodejní texty tvořit. Masterclass stojí na 3 pilířích. Za prvé předtočené videolekce, kde studuješ hlavní obsah. Za druhé online call na Zoomu, kde rozebíráme jednotlivé úkoly. A za třetí uzavřená skupina na WhatsAppu, kde máš moji podporu a motivaci. A uvidíme se i na 2 živých setkáních v Brně u piva. Jsem Otto Bohuš, píšu už čtvrtstoletí a prodejní texty tvořím posledních 18 let. V 2měsíční Copy Masterclass ti odhalím všechny hlavní principy pro tvorbu prodejního textu. Pokud se chceš stát pánem textu za 60 dní, tak tě do Masterclass srdečně zvu. Pokud se chceš stát pánem textu... To bylo moc, to bylo moc. Pánem textu. OK.